Naše dnešní cesta z Evropy bude přes 10 000 kilometrů dlouhá. Cíl leží pouhý 1 stupeň od rovníku a měří jen 640 x 23 kilometrů. Snad se trefíme. Singapur. Ostrovní státeček na nejjižnější výspě asijského kontinentu. Malý jako dlaň. Dal by se objet za jeden jediný den. Ale ani 2 týdny vám nestačí, abyste jej poznali dokonale. Podle malajské legendy tady kdysi dávno princ ze Sumatry uviděl nádherné zvíře s červeným tělem a černou hlavou. Domníval se, že šlo o lva. To jej podnítilo k založení města v místě, které nazval Singapura. Lví město. Trochu jako z pohádky, ne? Tak mi připadá i oficiální historie. Před necelými 200 lety tady totiž byl jen prales a bažinatá vesnice se 150 obyvateli. V lednu roku 1819 přistál u zdejších břehů Sir Stamford Raffles, dodnes uctívaný jako zakladatel Singapuru. Koupil od malajského sultána část ostrova a založil zde britské obchodní překladiště. Nastal veliký boom. Ještě téhož roku tu napočítali 5000 obyvatel, hlavně nově příchozích Číňanů a Malajců. No a dnes se blíží ke 4 milionům. Osobnost Sira Rafflese dodnes připomíná i nejstarší, nejslavnější a také nejdražší singapurský hotel. V knize hostů najdete třeba Charlese Chaplina, Klaudii Kardinálovou i Miloše Formana. Náš hotel navštěvují králové, šlechta a vybraní hosté. Holedbá se inzerát z roku 1896. O 100 let později byl prohlášen národní kulturní památkou. A navštívit Singapur a alespoň se tu nevyfotit je, zdá se, naprosto nepřípustné. Singapur leží téměř na rovníku, v tropech. Taky je tu typicky tropické klima. Jediné roční období, žhavé léto, vedro a vlhko. Jako v prádelně. Teploty skoro nikdy neklesnou pod 20 stupňů. Ani v noci. A přes den pod 30. Prší tu často, krátce, ale vydatně. Za chvilenku dojdeme pěšky na nejjižnější bod asijského kontinentu. No moment, vždyť Singapur je ostrov a teď jdeme na další, tak jaký pak kontinent? No jo, jenže Singapurský ostrov je spojen s pevninou silničním mostem a až sem se dá dojít pořád suchou nohou. Dál už to nejde. Singapur, křižovatka mezi kontinenty i mezi oceány. Příznivá poloha souvisí s bohatstvím země. Roční příjem na jednoho obyvatele snese smělé srovnání s nejbohatšími mocnostmi světa. Jen tak na okraji je asi 10krát vyšší než u nás. Letiště Changi, jedno z největších i nejkrásnějších na světě, je křižovatkou nejen dopravy, ale i kultur. Během několika sekund na pár metrech čtverečních tady potkáte obyvatele všech světadílů. Moderní Singapur je městem skla, betonu, bank a shopping center. Člověk tu může bydlet v americkém hotelu, jíst italské jídlo, popíjet australské víno, nakupovat v evropských buticích a vůbec nevědět, že je někde na Dálném východě. Přitom ovšem mrakodrapy byly postaveny podle pravidel čínských zákonů Feng Shui. Ty zkoumají neviditelné proudy nad zemským povrchem, které způsobují podzemní draci. Experti dokonce jednou nařídili přemístit dveře v novém hotelu, protože pravidlům odporovali. Těm, kdo zatouží po trošce exotiky, nabízí Singapur chuť velkých asijských kultur v malém balíčku. Karaoke. Po celé Asii jedna moc oblíbená zábava.
Na obrazovce běží hudební klip doprovázený titulky s textem a obyčejní lidé se přidávají. Někdy skvěle, někdy... no... Ale vždycky je to radost. Čínských čtvrtí je v metropolích celého světa nepřeberně. Singapurská čínská čtvrť je ovšem čímsi mimořádná. Neboť Číňané jsou tady vážně doma. Je jich přes 3 miliony, což je 77% veškerého obyvatelstva. I když převážně ti mladší, kteří jsou již několikátou zde narozenou generací, se prohlašují za čistokrevné Singapurce. V Singapuru se hovoří hned 4 úředními jazyky. Anglicky, malajsky, tamilsky a pochopitelně čínsky, respektive mandarínsky. Věříme v mnoho bohů, třeba boha dlouhověkosti, zdraví, moudrosti, v cokoliv, co nám může pomoct přinést štěstí. Štěstí a taky bohatství. Tomuhle říkáme Xiaoguo, smějící se bůh. Není to úplně přesný překlad. Číňané věří, že jim přinese štěstí, prosperitu. A my mu říkáme čínský bůh srandy. Čínská tržnice nabízí opravdu neuvěřitelný výběr. Najdete tu, na co si ani neodvážíte vzpomenout. Natož ochutnat. Ne, to je asi pro rybáře. A tady místní Zverimex, oddělení pro chovatele. Ne, to se tady kupuje jako u nás zelenina, normálně na polívku. Tofu, vidíte? Vyrobeno v Singapuru, to je vzácnost. Skoro všechno jídlo se sem dováží, taky voda. Tohle všechno se dovezlo z Malajsie. Tohle je čínský bambus pro štěstí. Rodiče to kupují dětem, aby dobře studovali. A tohle je nejspíš pro ty, co se učili špatně. V čínské čtvrti si můžete dát ušít taky šaty, skoro na počkání. Tohle všechno ušijeme za 3 až 8 hodin. Kalhoty, šaty, fakt, žádný podfuk. Přímo uprostřed čínské čtvrti stojí hinduistický chrám Srí Mariamman. Datem založení v roce 1823 je nejstarší hinduistickou svatyní v Singapuru a národní kulturní památkou. V Singapuru se prolínají nejen národnosti. Náboženská otevřenost je pro Singapurce typická. Bez problémů tu vedle sebe žijí hinduisté, buddhisté, taoisté, sikhové, muslimové a křesťané. Když jsem byla malá, čítala jsem si v Bibli. K nám domů chodili lidi, kteří nás učili, co je to křesťanství. Tady v Singapuru máme smysl pro porozumění. To v Indii ne. Tam vám řeknou, proč bych měl slavit třeba Vánoce, proč bych měl vědět něco o křesťanství. Vánoce v tropech působí na Středoevropana dosti nezvyklým dojmem. Většina Singapurců sice neslaví Vánoce jako my, ale přitom se tu nechtějí o tu úžasnou atmosféru ochudit. Jenže k tomu všemu si musíte představit, že teď je tu prostě těch 40 nad nulou. Sníh tu nikdy neviděli. Leda z plastu.
Máte doma taky vánoční stromeček? Ne, protože my Vánoce neslavíme. My jsme Číňani. Slavíme čínský nový rok, ale o Vánocích jdeme do ulic a užíváme si tu atmosféru všude kolem. No moment, tohle je snad z jiného filmu. Ale kde pak? Není pravda, že tu sníh nikdy neviděli. Tady ve Snow City, což je vlastně obří přes 60 metrů dlouhá lednice se sjezdovkou, mají sněhu dost. Naše sjezdovka je bezpečná, vhodná pro děti a začátečníky. Vřele se doporučuje celým rodinám, které plánují opravdické zimní prázdniny. A tady se ten sníh vyrábí. A byl jste někdy na opravdickém sněhu? Ne, ale přál bych si to. Přál? Moc přál, ale nemůžu. Teď nemůžu. Brr, už mám omrzliny. Honem zpátky do tepla. Z rychlého tempa uspěchaného velkoměsta do trochy klidu. Sentosa. Tropická oáza na přilehlém ostrůvku. Nejoblíbenější cíl odpoledních a víkendových výletů. Pokud jste nebyli na Sentose, nebyli jste v Singapuru, hrdě hlásá místní průvodce. A tak jsme tu byli. Pohodička. Kdo nemůže být bez mobilu, signál tady je. Ochutnali jsme rovníkové moře i život pod vodou. Dávejte dobrý pozor. Tady prý přesně vede hranice oceánů. Tohle je oceán Indický a tohle už Tichý. Ale musíme zůstat ve střehu, protože jsou tu prý i žraloci. No tak už dost. Nebudem vás balamutit. Tady na Sentose je i podvodní expozice, kterou projíždíte v akrylátovém tunelu na jezdícím chodníku. Ale s tím žralokem jsme nelhali. Přestože Singapur je stát ve městě, dá se tu zažít i kus nefalšované exotické přírody. Ve čtvrti Jurong jsou hned 2 oázy plné zvířat. Mnohá tady kdysi doopravdy volně žila, než je stavitelé město státu zahnali za ploty rezervace. Singapuru se přezdívá výkladní skříň Asie. Nebo tropické Švýcarsko. Však tu taky existuje státní plán s cílem dohnat ekonomickou úroveň Švýcarska let 80. Teď ho o 3 roky prodloužili. Přichází sem více zahraničních investic než do celé Afriky. Singapur stojí na 5. příčce světa co do počtu finančních operací. Otec hospodářského zázraku Lee Kuan Yew byl premiérem 31 let. Nahradil ho tým, který on sám pečlivě vybral. Je v něm taky Liův syn. Státní program uzavírání sňatků, respektive párování nejcennějších občanů za účelem manželství a množení, tu svěřili výpočetní technice. Vybraní jedinci potom produkují superděti pro superstát. Teda, když to vyjde. Little India, Malá Indie, je patrně nejbarevnější a nejzajímavější singapurskou čtvrtí.
V Singapuru nežijí jen Číňané. 14% obyvatel jsou Malajci, přes 7% Indové. Nejlépe je zajít sem v neděli večer. Dnes si tu totiž dávají schůzku dělníci, kteří do Singapuru přišli za příležitostnou prací z celého asijského kontinentu. Singapur najednou jakoby zmizel a my jsme opravdu někde v srdci Indie. Tady se to po staletí moc nezměnilo. Koupíte tu úplně všechno, od košile přes voňavé jídlo až po jogurt. A velmi levně. Vy jste z Indie? Ne, ze Singapuru. A žijete tady? Jo, tady. Ale on je z Bangladeše. Indická je i reklama na mléko. Teď mě napadá, vždyť jsme tu nepotkali jedinou ženskou. Chodí sem vůbec. Ne, v neděli ne. Je tu moc cizinců, tak sem nejdou. Cizinců? No, z Bangladeše, Srí Lanky a tak. Přijďte ve všední den. To sem ti cizinci nechodějí? Ne, to je víc klid. A vy jste Singapurka? No, jsem? A narodila jste se tu? Ano. Já myslel, že jste Indka. Ale vy jste Indka. Ne. Vy jste se tu taky narodila? My už jsme dokonce 4. generace Singapurců. Podívejte, to je krása, co? Singapur je stát ve městě, čistém městě. Mít tady vlastní auto je veliký luxus. Stát se logicky brání růstu osobní automobilové dopravy. Chcete-li si auto koupit, musíte se nejdřív zapsat do pořadníku. Za 40 000 singapurských dolarů kauce. Nevratné. To je něco přes 800 000 našich korun. Z pořadníku vás pak náhodně vybere počítač. K ceně vozu zaplatíte navíc 45% dovozní přirážky a 150% registračního poplatku. A vlastní provoz další platby. ERP, důmyslný elektronický systém placení za průjezd centrem. Každé auto musí mít tuhle předplacenou kartu. A dolar je hned pryč. Satelitní systém taxi objednávek. Člověk nemusí ani nikam volat. Stačí vhodit 50 centů a vypadne potvrzení. A přijede Mercedes. Velkorysý projekt zdokonalení veřejné dopravy stál desítky miliard. Komputrem řízené lehké vlaky. Vážně bez řidiče? A jak to vypadá pod zemí? Přes 80 kilometrů tratí metra. Vlaky nejen přesně jezdí, ale taky zastavují. Na centimetr přesně. Nezbytná přesnost, jinak by těžko vystoupili. Popularita veřejné dopravy stále roste a není divu. Autobusy s barevnou televizí. I u nás by se zvedl zájem, že jo, pánové? Všechno souvisí se vším. Singapur je jednou z nejčistších zemí na světě. Nutno podotknout, že tyto práce zastávají výhradně obyvatelé odkudkoliv, jen ne ze Singapuru. Domov? Madras. Bydlí v Madrasu, to je v Indii.
A jak často se dostanete domů? Jo. Domů? Kolikrát ročně? Už 4 roky jsem tam nebyl. Nebyl. Jak nám pan Ramadhan řekl, vydělá si za den $25 singapurských. To sotva stačí na jedno jídlo v téhle místní restauraci. Sushi bary původem japonské jsou i tady velmi populární. A tenhle je navíc i interaktivní. Vaší aktivitě se meze nekladou. Přejte si, co chcete, jídlo vám přijede až pod nos. Pár minut plavby před potopní bárkou a dostanete se do míst, kde to ještě vypadá stejně jako kdysi, když tu přistál Sir Raffles. Pulau Ubin, ostrovní ráj, pravá nefalšovaná vegetace tropické džungle. Praví nefalšovaní domorodci. Stárnou a ubývají. Dnes jich tu je tak kolem 100. Pan Fu, majitel bufetu, je tady nejstarším obyvatelem. Pamatuje britské kolonisty, japonské okupanty i počátky singapurské nezávislosti. Není tu ani elektřina a lecos je jen v rukou božích. Pokud jste našli v tomhle ráji zalíbení, pospěšte, ať to ještě stihnete. Singapurští urbanisté už ho mají v merku taky. A vyrostou tu další hotely. V Singapuru jsou moc přísné zákony. Nesmíte se hádat ani prát. A ženský to taky. Když se vás chlap jen tak trochu dotkne, dotkne, a nelíbí se vám, jdete na policii, řeknete to, že na vás sáh a jde do vězení. 6 měsíců. Proto se ženských moc bojím, obzvlášť když jsou ke mně milí. No ale vy taky můžete, když se vás ženská dotkne, zavolat policii. Já ne. Víte, co se stane, když na mě ženská sahá? To mi řeknou, to jste šťastný chlap. Šťastný chlap, když na vás sahá dáma. Zákazy, pokuty, tresty. Za dovoz drog je smrt. Odhození nedopalku na ulici $1000. Nesmí se plivat, pít, jíst v metru, plýtvat vodou. Taky nesplachovat, přicházet mimo přechod. Ani jet do Malajsie, kde je levně s poloprázdnou nádrží. Hned 500 pokuty. Zákaz studovat, no tomu vůbec nerozumím. A nežvíkat, jako ve škole. Promiňte, hledám žvíkačky, máte? Ne, v Singapuru jsou zakázané. V Singapuru zákaz. Žvíkačky. Žvíkačky nemáme tady, nesmíte. Ale proč? Špiní to zemi. Takže žvíkat musím jinam. Jenom kousek, jeďte do Malajsie. Přijde vám to k smíchu? Někdy úsměv na rtech trochu zamrzne. Cenzura. Zákaz satelitních přijímačů. Dodnes tu jsou i tresty tělesné. Několik ran ratanovou holí máčenou ve vodě.
Před pár lety tady vyfasoval mladý Američan 6 stran důtkami. Až osobní intervence prezidenta Clintona, který naznačoval, co si o justici středověku zapůsobila. Trest byl snížen o 2 rány. Jak se vlastně žije v Singapuru? Singapurci se rádi chlubí. Za den vyděláme co na sousední Jávě za měsíc. Money, money, money. Peníze, práce, tohle stojí tolik, tohle tolik. Nejčastější téma rozhovoru. A co volný čas? To jdem nakupovat. Opouštíme ostrovní ráj tržního hospodářství. Zázrak na rovníku? Asi ano, ale jako většina zázraků trochu s ručením omezeným. Tak, jedem, malá.